Levhem Havanu. Levhem Havanu, už od včera. A jsme dobrý. Jo, jsme výborný. A ty jsi výborná, že jsi myslela na takovouhle odměnu. Tak jo. Tak na nás, že jsme tu jedna díky druhý. To jo. A celou dobu v průběhu jsem si říkala, že je jako fajn, že máme sebe jako tu podporu, ale že to vlastně i takový track, který člověk zvládne sám. No? Že kdyby jako chtěl jít od chaty k chatě, ne, pak třeba i ty úseky, kde nemáš to zázemí, to už chce větší odvahu a lepší vybavení stanové. tak by to asi člověk jako zvládl. A možná i teda pro nás, anebo pro někoho, kde se na to bude koukat. Uh-huh. By bylo fajn říct, že jsme to šli z Abiska do Hemavanu. Vlastně jsme to ani jednou neřekli. A já jsem celou dobu přemýšlela, jestli je to dobře, a za mě jo. Protože na začátku ty největší gardy pro mě, kameny, jo, tohle. Vysoké jako hory. Já jsem pocit, že víc vnímám i tu jako divokou přírodu. A pak, kdyby to byl pro mě jako pozvolný návrat do té, do společnosti. Nevím, jak to říct. Do civilizace. A taky se mi líbilo, že ty chaty s těma saunama byly na straně ze severu. Takže když jsme nestihli tu loď večer, že jsme mohli zůstat i tam. To nebylo o nestíhání, ale o tom, že pak bylo vlastně logičtější si to dopřát, než to uhnat a na druhé straně nic nemít, ne? Jo. Mě to teďka ty chaty mi připomněly vlastně to, jak jsi před chvílí říkala, že jako že nějaký začátečník, že jako by to zvládnul, když by šel od chaty chatě. No, tak asi zvlád, to jako zvládnul nebo tak, ale prostě by stejně musel vynechat prostředek. A já bych to prostě od chaty k chatě nechtěla jít, no. Prostě pro mě to kempování a to, že nevycházíš ze stejného místa jako pár dalších prostě jako dvojic a jednotlivců, prostě hraje jako velkou roli, no. Že je taky svobodný, že ten začátek jsem si v tomhle vlastně hodně užila, že jsme moc nekoukali do průvodce a prostě nějak jako jsme tak jako ušli kolik to dalo, kolik prostě šlo tak jako trošku na max vlastně, jako že to nebylo úplně lážo plážo, ale zároveň vlastně pro mě bylo jako nějak pohodlný vědět, že tam ty chaty jsou, ale že nějak to bylo jako svobodnější, prostě, že bylo víc kempovacích míst a že jsme to tak jako, jako mohli méně plánovat, zatímco ty úseky potom asi mezi Kvikjokem a Marnes, tak ty už byly takový, že se muselo víc plánovat a víc koukat do průvodce, aby jsme měli kde stanovat, nebo tak. A jak si ty úseky rozvrhnout, aby jsme nespali na planině, na ploto a open fell. Protože tam co? Pouká. A já teda nechci zapomenout na ty sauny. Protože po chvílích toho, kdy je ti zima, prší, už jsi jako vyčerpaná, mě teda jako hodně ty svaly jako bolely a měla jsem ty kotníky oteklý, protože v tu chvíli přišla ta sauna, jsem si uvědomila, jak je to ozdravný a jak to tak musím dělat i ve svém životě, že prostě jako jít na sílu, pořád jako něco hnát, že nejde a že člověk potřebuje se zastavit, povolit, načerpat znovu nějakou jako sílu, energii, ale nechat vlastně víc to tělo, aby ti řeklo, OK, už jsem načerpaná, můžu dál. Tak tohle. A ty? Tak se nechci zapomenout? Jo, že vlastně se o žádný sauně nedá říct, že byla nadbytečná. Jo. Asi na to překvapení, že to prostě pro to tělo pro mě nebylo jako téma nebo náročný. Že to prostě jsem nevěděla nebo bych to nečekala. A je něco, co pro sebe vnímáš jako nějaký propad nebo riziko? Třeba něco, co ti bylo jako nepříjemný?
to vlastně jsem se fakt bála komáru a nepřišli v takové množství, jak se vyhrožovalo. Tak toho jsem, takže to je zatím takový to jako neprozkoumaný, jestli jako bych to vůbec uměla snášet, když bych bylo fakt hodně, protože vlastně, nevím, jestli se stalo dvakrát, že mě kousele za cesty, tak jsem se jako nastříkala a v pohodě, že? Ale vlastně, kdyby to nějak jako trvalo díl, tak nevím, jestli by to bylo únosný. No a pak si prostě myslím, že mít horší počasí, tak by to bylo prostě těžký, no. Taky by mě zajímalo, jak se nám propojuje očekávání na začátku a skutečnost na konci. A jinak jako očekávání versus realita, jakože pro mě teďka, jak to je vlastně jako nedocházeli, došli, jak jsme se bavili v průběhu, tak pro mě vlastně zůstávají jakoby asi největší témata, jakože to já v tom těle, jak se cítím, jak mi je dobře, v přírodě, to je asi tak jako prostě nějak elementární, nebo prostě jako to nejde vynechat z toho celého prožívání. Ale že vlastně jsem si nějak hrozně pro sebe potvrdila, že tohle je pro mě jako to, co mě jako baví, nebo prostě co chci prožívat dál, že tohle je prostě můj šálek kávy, prostě jít a to putovat prostě. Tak jo, nějaký zhrnutí? Jo, mně se ještě líbilo, jako vlastně, jak si to už dlouho před tou cestou pojmenovala, jako že se těšíš na detox, no, tak je to fakt hodně jako jiný, když jako vědomě člověk ten telefon, já nevím, prostě nepoužívá, ale když to pak jako ještě jako tuplem vlastně jako nejde, a prostě fakt jako ztratíš tu potřebu a tu tendenci a tu možnost, tak jo, nějak mě to vlastně jaký hrozně překvapilo, jak vlastně osvobozující to je a jak vlastně i když se člověk chce ozvat tím blízkým a rád se jim ozve, tak ale přes tu všechnu jako lásku, co k ním jako cítí, je to vlastně jako do nějaký míry pak už zase jako to rušení, že tě to jako vyruší z toho tvýho temporitmu, z toho, že vlastně fakt třeba včera jsem si prostě všimla, že jsem se jako chtěla ozvat, protože jsem jako fakt s vděčností věděla, kolik lidí na mě myslí a tak, ale vlastně najednou to znamenalo, že prostě jsem ty slova jako věnovala jim a ne tomu svýmu deníčku nebo tomu jako svýmu jako dojezdu tady, že teda jako se to stalo, že nějak jsme teda došli. No, tak prostě to je fascinující, no. Poslední zhrnující minutky. Něco ještě takový odhalující? Ne. Tak o čem teda punks? Léden pro nás byl. Nějak zhrnout to. O svobodě pro mě teda, to, že ten stan si rozděláš a zbalíš, kde chceš, až mě jako překvapilo, kolik míst tady teda bylo. Já se přiznám, že jsem to nečekala tolik míst. Jak někdy jako seš zvyklá na to, že jenom tady je místečko, tady si rozdělej stan, tak tohle se mi hodně líbilo. O tom, že jsme v tom všichni stejně. Líbilo se mi potkávat ty lidi různé národnosti a vidět, že oni jako taky bojujou. Někteří nedobojovali, že? Odjeli dřív. A to, že je taky něco bolí. Vidět, že jako našlapují tak podivně jako já. O vodě. Hodně téma vody. Pro mě to bylo otestování cestovního jídla a sušeného jídla, že může být jako některý fakt dobrý a některý hodně hnusný. A o tom, jak dobře si člověk na cestách žije, když dá té přípravě fakt čas a dá si s tím tu práci. A nachystá si jídlo na 5 porcí denně. A hrozně mě bavilo rozbalovat ty balíčky. Si teda udělala balíčky vždycky prvního, druhého, třetího. A vždycky jsem se hrozně jako těšila, co jsem si tam jako dala. Pak už mě to trošku prudilo, že v tom mám jako zmatek, když už po těch 13 dnech už jsme museli dokupovat.
po těžkém batohu. Pro mě. No to. O skvělý sauně švédský v horách. S výhledem na jezera. Po strachu z větru. A co dělat s tím strachem? Oduze na místo polární záře. Osobech na místo srnek. No, milých lidech, který prostě nemusí, ale někdy chtějí víc vstříc. A je to moc milý, moc potěšující, moc hezký. O krásných výhledech. O luxusních výhledech. Nadhledech. Prostě o radosti z pohybu, no, z chůze. Z toho, co všechno to tělo dovede. A o tom klidu, o tom tichu. Ale pro mě to bylo hodně o hluku. Hluk? Jako, protože ty vodopády, jo, to je dobrý zmín. Té vody, u kterých jsme často spali, tak mě budil, protože jsem si vždycky říkala, Ježíš, co to je? A pak, jo, z toho probuzení jsem si říkala, letadlo. Protože to jak zvuk motoru prostě, nebo je to tak výrazný zvuk, když ta voda naráží na ty kameny a je rozvířená, že mě to prostě budilo. Mně to přišlo hodně hlučný, že ta příroda taky dává o sobě vědět. A i ten vítr vlastně. Jo, ten vítr, ten na ten teďka myslím, no. Jenže ten vítr vlastně jako do něčeho narážel, to byl jako hluk stanu, to nebyl hluk větru, viď? Ale jo, to mi přijde strašně dobrý kontrast, to, co říkáš, no, je to tak. A o cestě nahoru a zase dolů, nahoru a zase dolů. O překonávání, jak jsem říkala, o zasedmero horami a zasedmero řekami. Jezery, zasedmero jezery, to jo, to jo. Je to vlastně daleko. No, cestě za sluncem. Šli na jih. Strašně často jsme koukali do slunce. Já jsem si ještě napsala. Přečtu. To jenom kratoučky. Na téhle cestě jsem sice nepřišla na kdo ví jako objevnou myšlenku, nevynalezla jsem přístroj na uchovávání vůní, nedošla k závratné změně ve svém životě, nenapsala román, natož nějaký přečetla, nevyfotila fotku roku, netrhala rekordy ani nezhubla tolik, kolik bych třeba chtěla, ale něco uvnitř se pohlo a posunulo.